No, jdem. Já jsem má jako jedej. Víš, všechny si našli. To tak může. To víte, jo. Ty šikovný obě dvě holky. No, tak proti obloze není vůbec vidět skoro. A potom já jí vůbec nenadbíhám. A protože to, i když mi dala tu babu, tak to neplatí. Tak se ale musíte domluvit a domluvit se hezky, ne, že se nasvete. Ale já jsem řekla, No já jsem viděla, jak jsi takhle založila ty ručičky, Janetko, hele. Rozumím, jo? Plným plynem se rozhodně nepřistává. Co jsi tam nějak propad teďka? No, jsem spíš připlašený. To nemůžu, on nechci, jo? Takže nebudeš. Ivonko, řekla jsem pěkně, jo. Ty jsi tam sednou v Kanečák, Martinko. to nemáš. Já se těším. Až půjdu zase na kola. To hrozně baví. Tome. A šla bys na tom dobře. No, tam nic nemáš, ale ne. A čím to je lepší? Není to lepší. Hustý, viděla jsi to, jak se tu bylo? Hustý. Když už Ivuša zahlášel hustý. Jaký téma botama? Tady máš takový cvakátko, takový jakoby takový cvakec, nebo já nevím, jako cvakec. Jo, vím, jak to. Takový kovový tam je a mají tam takový dva špunty. A to taková je šlapka a do toho to jakoby vrátíš, ne? A v čem je to lepší? Tak to jde o ten talent. Když ty ty nohy držet a musíme stavit. Když jak jedeš, když stojíš. Tak jsem měl mokrý nohy, tady mokrý ty, tu drážku má normální a mokrý šlapě a uklouš se. A úplně drž. Aha, tak to že Chápu. ono, když takhle dáš nohu nahoru, tak ono ti to furt drží, rozumíš? Nemůžeš to vyndat, jenom do strany, jo? A třeba, když jedeš, tak máš ještě lepší, že u toho normálně co? Šlapeš jenom dolů, ale tak můžeš šlapat i nahoru. Rozumíš? nahoru. Co? Jak i nahoru? No jakože to Tahat. tahat, víš? Tou nohou vzadu, Rozumíš? víš, co máš. Že na normálním nemůžeš tahat, protože ti to nedrží. Přistávačka. Ne, přistávat. Krása. Trojitá šapka. To nebylo hezký přistání. To byla trojitá. Čau. No, on to docela fouká. A kdo si udělal to? Jak to pod tím kablem? To ráka jako hodně fou. A já jsem už. Tam fouká víc. I když má tam to. Ibuška, autobus. Ne, to není to. To jsou plůdy. Jestli to jsou mláďátka, tak to je plůdek. Vidíte? Co, je to takové, Henku? Já nemůžu koukat. Takhle. To spíš poznáš, jestli je dospělá nebo není, ne, ta ryba. Vidíš, ta listka je fakt dobrá. Taky to mít. Takový obrat. No, to je jeden pováží. Tam takový obrat. Aně, půjdeme si dát ten jogurt, jo? To bylo. Sekal vodu, ne? Dobrý jsme. A viděl jsem, můžeme tam dát, prosím, závod. Co, Lukáši? Viděl jsem nějaký modrý světlo. Žádný závod. Jo, já vidím modrý světlo. Co popě? To není žádný. No. A co to máš na vlasech takový? To je proti já mám vše. Myslím, že ne. Nesvědí. Ale máma ti může
zatrasil nebo ono? Ještě jednou, jo. Chyba trošku povadlejší je. Jo, jsi mě nachytal. Dlouhý přistání. Dlouhý přistání jsou takový nájem. Křídelka, to tlačí dopředu. Aha. To no? To snídá. Aha. To vytáhne k tělu, Už pípá, hle? Ne. A kdybys někam musel přistát na tu vodu někam blízko, tak to by bylo hodně špatné. Pip. Ty lidi z toho kola spadnou. Tak na tyčku. no, ta lipka mě tam trošku dráží. Lipka. Lípa. Lipka. A kde je? Prác. Pěkně. Trojta zase. Konec? A máš ještě nějaký... Máš ještě nějaký baterky? Už je moc hodin, víš, a musíme... Já bych to neviděl. Nemá co dneska. Žena v čelu, ta má světla. To je vidět, to jsem lítal i pod mě.